samozřejmě ještě si to úplně neuvědomujeme vlastně, že ten první den byl takhle skvělý, takhle jsme se vlastně v podstatě vysnili, takhle jsme chtěli, aby jsme vstoupili do turnaje a teď jsme si získali tady nějaký respekt, protože tým opravdu netušili, že bychom my mohli být nějakým takovýmhle černým koněm, takže jsme za to rádi, že jsme takhle do turnaje vstoupili. Porazit na úvod turnaje vlastně Rakousko a Itálii, vlastně dva asi nejsilnější týmy s nejlepším flagovým programem v Evropě, je pro nás opravdu velký úspěch, ale samozřejmě musíme se koukat do budoucna a dnešní den byl sice super, ale zítra nás čekají další dva soupeři, o kterých toho taky moc nevíme. Viděli jsme pár zápasů, budeme se večer ještě připravovat na video, nechceme je určitě podcenit a nechceme si ten super vstup pokazit nějakým blowoutem, takže budu věřit, že se dokážeme připravit na ten zítřek a budeme pokračovat v této formě dál. My jsme dneska vlastně měli ty nejtěžší soupeře tady na turnaji Itálii a začali jsme s Rakouskem. Rakousko, že je nejlepší program prostě tady v Evropě, jenom jeden z nejlepších, takže jsme věděli, že to bude těžké, ale dokázali jsme s nima držet krok, prohráli jsme jenom jeden touchdown, což byl super výkon. Chtěli jsme na to navázat vlastně proti Itálii, věřili jsme si, ale bohužel to nevyšlo, kluci možná nebyli úplně tolik soustředění, jak jsme si přáli a prostě utekli nám, Italové nám utekli o vlastně 3 touchdowny a pak už jsme vlastně museli prostě my dohánět, oni byli v klidu, hráli, byli na koni a nám už se to úplně nedařilo, takže byli lepší určitě, my jsme prostě tahali za ten kratší konec a už jsme nedokázali prostě navázat na ten první zápas s Rakouskem. A prostě prohráli jsme. Bylo to o té hlavě, kluci prostě jsou hodně mladí, že jo, stále a je to o sbírání zkušeností, které tady máme výbornou příležitost a o tom to je, zase nazbírat zkušenosti do dalších těžkých zápasů. My jsme měli ty těžké zápasy hnedka na začátek, doufali jsme, že budeme mít lepší výsledek, úplně se to nepodařilo, samozřejmě do toho druhého dne by se nám lépe postupovalo aspoň s jedním vítězstvím, to se nepodařilo, ale o to víc musíme šlápnout zítra a ty dvě vítězství vyhrát. No.